Po opakovaném projednání liberečtí zastupitelé přijali další zpřísněné podmínky pro provozování hazardu na území města. Zejména si občané mohou povšimnout, že ze všech výloh povinně musí zmizet výherní symboly, všechna srdce, piky, mince a tyhle věci, což je z hlediska sociálně patologických jevů velký rizikový faktor. Provozovny musí své výlohy upravit nejpozději do 31. března letošního roku. Já mám zastupitelstvem uloženo, že to do konce dubna musím zkontrolovat a případné hříšníky navrhnout k vyloučení. Takže to se samozřejmě stane, ale věřím, že všichni tu vůli zastupitelstva naplní. Statutární město Liberec není prvním městem, které zvolilo takovýto postup regulace hazardu. Podobné podmínky byly nastaveny například v Mladé Boleslavi. Je to prostě o tom, že když na té výloze je třeba výherní symbol nebo prostě symbol štěstí, takové ty různé čtyřlístky, trojlístky, tak to toho zasaženého a nemocného člověka prostě láká ke hře. Když ty výlohy budou označeny sportbar a budou úplně anonymní, protože tam bude nějaká mičuda, tak to nikomu nic neřekne. Na další razantnější podmínky regulace hazardu ve městě zastupitelé už shodu nenašli. Například opoziční změna pro Liberec navrhovala již v minulosti mnohem radikálnější řešení, které však zastupitelstvem neprošlo. My bychom se byli ztotožnili s tou vyhláškou, která byla předkládána jako první v pořadí, to označená ne číslem, ale písmenem X. Po jejím odsouhlasení mělo dojít k uzavření provozoven, které jsou do 100 metrů od školských zařízení a od škol. Bývalo by se tím zredukovalo seznam těch asi 100 provozoven o 21. Tento návrh podpořilo pouze 17 zastupitelů. Tudíž neprošel. Nám se zdá hlavně to, že jich tady prostě teď zbývá ještě přes 90 jako podstatně velké množství provozoven a myslíme si, že není příliš velká vůle vedení města na to, aby se přistoupilo k nějakým razantnějším krokům, které prostě zmenší množství provozoven hazardu. V zásadě, když se bavíme o tom, že to děláme 4 roky, tak po těch 4 letech poklesl ten počet heren ze 154 na 100 a věřím, že i v dalších letech tento sestupní trend bude pokračovat. Nicméně nebudou to žádné radikální kroky, že bychom najednou řešili desítky adres, to prostě ne. Příjem z hazardu rovná se příjem do městské kasy. Město prostě z těch heren má peníze, tady tím tou redukcí o těch asi 21 provozoven by přišlo asi o 12 milionů korun, ale je to situace zase taky taková, která je asi řešitelná, protože rozpočet pro příští rok ještě se na něm nezačalo ani pracovat. Takže pokud by oni tam věděli, že tam půjdou do toho s tím, že budou mít o 12 milionů méně, tak jeho budou muset hledat jinde, byť ta situace svízelná, to já celkem chápu, že takto zadlužené městě to prostě není jednoduchý, nejde 12 milionů. Tyto peníze mají slíbeny všechny sportovní kluby, třeba se z toho financuje mládežnický sport, to jsou peníze, ze kterých se platí sociální služby, nějaké drobné peníze z toho jdou i na kulturu a vlastně o tyto peníze by město přišlo a to by určitě s povděkem přijímáno nebylo. Navíc to, že by se zrušila jenom část heren někde v nějakém okolí, tak vlastně není systémové řešení. Jedním z důvodů, proč volala změna pro Liberec po radikálnějším snížení počtu heren ve městě, byla možnost častějších kontrol v jednotlivých provozovnách. Předtím měl i 150 provozoven kontrolovat jeden městský úředník, případně městská policie, tak je to podstatně jiná situace, než když těch provozoven bude 10x míň, nebo 10 jich bude, nebo zbydou 1, 2, 3 kasína. Protože to je záležitost, kdy ty prostě ten kontrolní orgán může kontrolovat v podstatě denně. Tady v loňském roce to bylo tak, že městská policie zkontrolovala za půl roku asi 50 provozoven, což je jedna za 3 dny. Což je situace, která jako celkem ani v Čechách, jako ne že nemá obdoby, ale jsou prostě města, která tu kontrolní činnost v těch hazardních provozovnách zvládají podstatně rychlejc. Myslím si, že by mělo město hlavně přikročit k tomu, že budou důsledněji prováděny kontroly, protože to bylo to, po čem volali všichni, potom volali i ti, co teďko tu razantnějc omezující vyhlášku nepodpořili. Protože to jsou třeba kolegové z ODS, kteří volali potom, že prostě v hernách by neměli být mladiství. Já sama jsem byla v hernách 2x na kontrole a byli tam vždycky. Budeme pokračovat i v těch nahodilých kontrolách za asistence městské policie, protože největší prohřešek, který provozovatel hazardu může udělat a je okamžitě vyloučen, je to, kdybychom načapali mladistvého, tak jak se nám to už mnohdy povedlo a všichni se toho bojí a je to dobře.
Po více než rok dlouhém vyjednávání na mezinárodní úrovni našlo statutární město Liberec řešení, jak změnit nevýhodné financování svého dluhu. Díky zahraničnímu cennému papíru bude mít město levnější splátky. Byla to jedna z mých politických priorit, protože Liberec má velký dluh, to každý ví, ale zároveň ten dluh je jištěn městskými nemovitostmi, které my potom, když jsou v zástavě, nemůžeme používat jako dotační předměty a nemůžeme opravovat a zateplovat a prostě s nimi nakládat. A mně se podařilo najít s prostřednictvím jedné velké světové banky, řekněme, skupinu německých investorů, kteří takzvaným NSV, což je Namen Schuld Berechnung, cenným papírem, přefinancují náš dluhopis, dají nám výrazně nižší úrokovou sazbu a ještě nám uvolní nemovitosti, protože tyto zástavy nechtějí. Zastupitelstvo tento záměr jednomyslně schválilo a do června by mělo být vše ošetřeno i smluvně. Po červnu by město mělo ušetřit do roku 2025 takřka 350 milionů korun, což jsou prostě nesmírně zajímavé peníze. Zároveň se vymazat ty zástavy a budeme konečně moci ten majetek zvelebovat dotačně, anebo třeba umožnit obyvatelům Pavlovic tu takzvanou lesní těžební cestu, aby kamiony nebo tatrovky naložené lomovým kamenem nejezdily kolem baráků, ale pěkně to brali přes les a potom tou silnicí první třídiny, krajskou silnicí přes Kateřinky. V zástavě je například i malé divadlo, které nemohlo být doposud kvůli jištění dluhu zatepleno. I to by se mělo do budoucna změnit. My jsme podpořili refinancování dluhopisu, protože konečně jde o normální obchod. Na současném dluhopisu je totiž úrok k 8%. To už není obchod, to je lichva. A je to způsobeno hlavně smlouvou o úrokovém zajištění, kterou podepsal tehdejší primátor Kittner v roce 2010. Město má dluhopis se výši 2 miliard, ale zároveň za poslední 3 roky už jsme z toho 210 milionů odspláceli, takže se bavíme o tom, že budeme přefinancovávat řádově 1,75 miliardy a je to do roku 2025. My se téhle smlouvy stejně nedostaneme, protože se z ní budeme muset vyplatit. Město to bude stát nějakých 440 milionů korun, které dáme České spořitelně za to, že tahle smlouva o úrokovém zajištění přestane platit. I když se vezme ta čistá ztráta 440 milionů za věc, kterou nebude mít vůbec žádné protiplnění, tak vzhledem k tomu, že ten nový cenný papír má mít úrok 3,5%, a je to pevná sazba bez nějakých dalších navyšování, tak tam pořád nějaká úspora je. Město se výrazně uleví už v meziročních splátkách, no a v tom roce 2025, kdy vlastně zbyde ta druhá miliarda, tak podobným způsobem s ní bude naloženo, ale samozřejmě zase výběrovým řízením v roce 2025.